Hej ho lidi, vítám vás v dalším partu mého Let's Play na hru Watch Dogs 2. V minulém partu nám zabili člena Deadsecu, Horácia, našeho černého brachu. No a museli jsme se pomstit gengu Toskas, nebo Teska, Toskas, určitě Toskas se jmenovali, kteří ho zabili, protože o nás neřekl informace, které chtěli. No a spíš si za to může sám Horácio, protože pak chtěl utéct a srazili ho k zemi a jedna členka Toskas ho bodla nožem. Jsem na základně, protože se chci podívat, jestli už si nemám dost peněz. Mám 17 000, takže pořád si nemůžu koupit tady. A jo, ne. Tady tento kulomet, decekářský. Škoda, tak nevadí. Tak jenom jsem tu právě, se mi tu zapla hra, tak jsem se chtěl juknout. Natáčím po týdnu. Jelikož teď budou videa méně často vycházet, asi tak jedno, dvě za týden, maximálně dvě, minimálně jedno. No vlastně minimálně může nastat, že bude nula videí, že? Ale budu se snažit, aby to tak nebylo, jelikož mám zkouškové období na výšce, tak se musím učit a nemůžu natáčet, nebo můžu natáčet, ale tím pádem bych se méně učil, protože sice se to může stát, ale natáčení jednoho partu z Watch Dogsu zabere dobré 2 hodiny. Hodina natáčím a hodina upravuju. A pak render, ale to nevadí, to se přes render můžu učit, tam nemusím vykonávat nic, i když to dávám na YouTube, tak se můžu učit, tak. Už jsem sice jednu zkoušku měl, ale tu jsem nedal, tak ji musím opakovat, takže z mých 4 zkoušek mám pořád 4. Mě zbývají, teď budu mít v úterý, takže snad to dám, matematickou analýzu. No, nebudu teda mluvit kolem, protože bych se tu zase zdržel. A koupím si radši, mám 39 výzkumných bodů, no tak to je skvělá zpráva. Můžu volat i policajty, ale to je k něčemu, když mám gengy a za druhé tu přijde jenom, já myslím, jeden policajt. Tady přijdou 2 gangstři a vylepšení policajtu bych musel mít tady ten uzel nějak koupit, tam nekoupit, ale najít někde po světě. I když já jsem ho získal, já vím, že někde pod Golden Gate Bridge, ale tam nebudu chodit. To mám všechno. Jo, mohl bych si vylepšit botnety. To je snad jediný strom, kde můžete si odemknout všechno bez předchozího vylepšení. Tak počkej, to stojí už 6, to už je dost drahé, ale tak jeden si můžu koupit. Jeden můžu. Za jeden mě neoběsí. Tady mám ještě něco nekoupeného, skener okolí. Jo, to jsou na autíčko a na kvadrokoptéru. Skener přijel. A tak to si můžu vylepšit. Proč ne, že? Proč ne? A jo, to je dobré, že zkracuje dobu pro přípravu autíčka. Tak to se hodí. Pak mám ještě tady nějaké nevylepšené věci. Automatické zneškodnění, jo, to je při honičkách s policií dobré. Nebo i gengy, že se vám automaticky ukáže, kde to máte zmáčknout, aby ho to zabilo. A co je potom tady? Hromadné selhání systému, využití dopravní signalizace, to je taky dost užitečné. Jo, to je dobrý. Ty bezpečnostní systémy asi dám. Když mě nezbýt, jo, zbyde mi na, tady. Na bezpečnostní systémy a na semafory. Dobré. Abych to už měl komplet. Tak a teď zase po nějaké době se tam podívám zase. Tak máme hlavní misi hackněte svět. Tak jdeme hacknout svět, ne? Jdeme na to. Setkej se s Rayem na pláži. Tak jdeme se s Raymondem Kenim, s T-Bonem sejít na pláži. Jsou ty i dvě mise, kde musíte hacknout Ubisoft. Ubisoft tu má své kanceláře. No jako ve skutečnosti nejspíš nemají v San Francisku kanceláře, ale
implementovali si je tady do hry a můžete tu navštívit studio Ubisoftu. Nevím, jestli jde přímo jít dovnitř, je to nějaká vedlejší mise, ale já ji nemám jakoby odemčenou, nevím, kde se jakoby to. A ještě tu je jedna mise, kdy vedlejší, kdy jdete, myslím, někde do vězení a najdete tam hlavního hrdiny jedničky a Aidena Pierce. Ale to bohužel jsem taky nenašel tu vedlejší misi. Takže budu se muset spokojit bez těchto dvou misí. A jsou to vedlejší a ty já tady neplním, kromě té jedna, která měla povahu hlavní mise. Tak. No, Noodle, autobus. Jump to muselo být prostě tady. Nedá se svítit už za 5 minut, bez tak jsem se zdržel. Ale u mě musíte počítat s dlouhými úvody a s krátkými konci. Někteří řeknou všechno nakonec, ale zase si musíte uvědomit, že kdo se na to dodívá do konce, nebo kdo si jenom konec spustí videa, že? Když to všechno řeknu na začátku, tak se dozvíte podstatné věci rovnou na začátku a pak už nepřerušeně hrají až do konce. Dalo by se říci. Takže jdeme hacknout svět, no ještě jde, za chvilku, až si s tím promluvíme v cutscéně samozřejmě. Pěkná pláž. Wait for it. Wait for what? Well, I was hoping for some kind of dramatic reveal, but my time is... It's a Galileo rocket, so what, man? Yeah, well, that there Galileo rocket is number 4. The satellites they're carrying? All blue. Shit. Yeah. It's just got interesting. Those satellites are putting a lot of data out of our reach. This is next level shit, my friend. You've been waiting for your chance to hit Bloom. Well, yeah, now we can hit them fucking hard. You're thinking about putting a little something something on the next satellite launch and piggybacking into orbit? You a crazy motherfucker, man. I'm out of this world, baby. Holy shit. You drive. Yeah. Tak. A jdeme s Rayem dokonce. Tak jako se neumíš jít. No, Bloom vystřelil raketu se svými satelity. A tak jsme si řekli, co kdybychom si vystřelili svoji raketu se svými satelity, nebo spíš se nějakou hacknutou raketu s cizími satelity, ale mohli bychom je ovládat, že? Takže to jsme si řekli teď, a takže asi půjdeme do centra Galilei a tam si upgradeneme raketu, kterou pak Galilei za nás vystřelí do vesmíru. Dobře, tak Ray nastup. To je perfektní plán, který je třeba nějak zařídit. A my jako nejlepší hackři tohoto města to teda zařídit budeme muset. My. Teď jsem přehodil větu tak, že nedává smysl. Brought me off at the hackerspace. I'll look through our intel on Galilei and talk you through the building. If this works, we'll have a Martian's eye view of Bloom's server farm and all the sweet, juicy data contained therein. A big company like Bloom must have server farms across the country. Well, with any luck, we'll key into one farm and use it to find the others. We've been trying so long to keep up with Silicon Valley, I want DedSec to be on the same playing field. For everything we've done, we still don't know exactly what Dushan's up to. You think we'll find dick pics? Have you been listening in our convo, Satara? If we get a hold of a Dushan dick pic, we have the ultimate leverage. Yeah, especially if it's small or warty. Guys. And knowing him, his dick probably has its own fucking man bun on it. Dude. Hipster dick. I like. Hi, I'm Hipster Dick. I only wear skinny condoms.
Yeah, I wasn't circumcised before it was cool. Oh, I'm surrounded by children. Hey, all right, guys. That's enough. We've upset Pops over here. Jo, děti si dělají srandu a tady dospělý jediný tomu. When you get to Galilee, they'll have a satellite waiting for you. Me and one of your magic clipper chips. Magic, yes. Clipper chip? Go fuck yourself. Ever think you'd make it this far? Honestly, I never thought this far was possible. Tomu to přijde trapné. Takové je řečí tady mít o Dušanovém údu. Tak tady ho vysadíme. Nechtěl jsem tady ti probourat plot. Mise dokončena. Vem si ale rychlejší auto. Nebo ne? Nechám si tohle. Tam hraje rádio. Už najednou. Ray, man, I gotta tell you. I used to be a sucker for rockets. They were my jam growing up. Don't get too excited, Pee-wee. I've heard of the measures Galileo goes to protect their intellectual property. One wrong move and you'll be in a whole world of trouble. We've been in a world of trouble for a while now. So break down what I got to do at Galileo. Hold on to your habaneros. I'm downloading a schematic of the building. Just let me know when you get there. Yo, Marcus. Want me to sing you a driving song? Well, I do have a radio wrench. Thanks anyways. Yo, Tebow. Want me to sing you a hacking song? Drive faster, Marcus. Teď by mě zajímalo, jestli by wrench tu písničku zaspíval, kdybych radio neměl zapnuté. To já nevím, i poprvé jak jsem to hrál, tak jsem měl rádio zapnuté a řekl, že ne. Takže to bohužel bych musel zjistit asi z YouTube. Tak, Raymond Kenny, pozor. Ray Kenny. Dobře, nechal jsem se unést. Stavuje plány budovy, které ale já zatím nevidím. Jsme tady skoro. No prostě se tam budeme muset dostat a nějak to tam udělat. Jak jsem to hrál poprvé, tak se mi to podařilo stealthově celé projít a docela jsem byl spokojen, jak jsem tu misi prošel, takže to udělám stejně. Jestli se mi to podaří, že? Protože jako co se podaří jednou, nemusí se podařit po druhé. Události útoku, já nechci ale PvP. Snad to nebude nějak tady nutné. Jo, on tu má i auto přistavil, protože pochybuji, že to auto tady normálně zastavilo. Já chci misi, já... Alright, T-Bone, I'm here. I got the building layout in front of me, but I'm blind over here. I can patch you in through the surveillance system. There's a little checkpoint leading to the building. The CCTV network runs through there. I'll see what I can do. No, teď nevím, jestli se mi nějak ta mise nezrušila, když je tady ten hacker. Jak vypadá? Ten plní taky podle mě misi, protože tady je vedle. Takže já si ji splním taky. Sídí dohledových kamer, jo, takže tu zase bude nějaké složitější, nebo budu muset jít dovnitř. Teď nevím, jak se ten síťový hack dělá, ve? No. Tak, no. Mně se tu ukazuje... Hackni tady toho a místo toho, aby se mi ukazoval úkol... Hackněte svět, tak... No. To je čudné. Jo, už to jde. Damn it. Tak, aspoň že mě to odpojilo. I can see. It's a miracle, Marcus. Excellent. You got my back now? I got your back, your fourth, and your side to side, bro. Dope. Tak,
jsem si myslel, že to bude mlčák budu muset. No a tak super, hekli jsme se tam, takže. Welcome to Galilei. From here, you want to get to the clean room. It's environmentally controlled, full of sensitive equipment, so try not to leave any prints. What's in the clean room? The chip I gave you is no good without a MOBO. If I'm reading this brief correctly, the kind we're looking for are stored there. Tak, co jsem to chtěl říct? No, jinak bych musel zase ten online, což jsem nechtěl, no a šlo to vypnout. Tak a jak jsem to tady udělal? Já už si to moc nepamatuju. Protože tady ten se dívat dopředu, takže... Když jsme to přeskočili, tak i hned po nás útočí. Já myslím, že jsem tu nahnal gangstry. Normálně jsem tu nahnal... Jak ho označím, tak to R-ko. Ale já mám teď nový nápad, já to prostě přeskočím, tady tohle to vypnu. Aha, tu je sklo, já jsem si to nevšiml. Aha. Tu je hodně očí. Tak, půjde zpátky. Tak. A mám to. Podařilo se. Tak, něco tu pípa. Dobré. Jsem si myslel, že ani jsem ty gangstery nemusel pozývat. Tak. Hudba, super. Oh, baby! Keep it in your pants, Marcus. They've got the whole place locked down with trip lasers and guys with guns. No, a jak jsem to tady projel? Bez prozrazení, no. Já jsem to šel, na to šel jednoduše. To tak, že jsem tady použil tady tento kontejner zavěšený na tom na nějakém jeřábu. Tak, tohle tady vyřeším o problém míň. Tak, nikdo už tu není, asi ne. Tak, teda pojedu. Man, I keep forgetting you're watching me. Creepy. I'm watching you and those guards lurking on the ground floor. A hoist could help you avoid them. Tak, no a teď se tam nějak dostat. Jo, zvládl jsem to jaksik. Teď se musím dostat na druhou stranu. Aspoň, že nic neslyší, či pode mnou, je jich tam dost. Vojaku taky určitě, takže s ním asi nebudu zahrávat. Teď mám pocit, že budu muset jet tady. Ano, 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 tady jedu správným směrem. Tak, tady ke stěně, tady trochu níž. Do boku. Ten se tam dívá. Nějakého důvodu. Teď bych ho mohl zašlápnout, jakoby. Ale to nebudu dělat. Pak bych mohl vyvolat poplachy, když je přímo pode mnou, takže počkám, až odejde. Tak, to by mělo stačit. To se moc nepovedlo. Do háje. Status all clear.
se mi vůbec nepovedlo, teď nevím, jak se tam dostanu. Možná v nějakém peči to tady opravili. No a jsem v háji. Už jak se zdálo, že to tu dám, tak se zdá, že to nedám. Tak to budu muset vystřílet, hold. To se dá dělat. Tam jsem nešel, tam není... Tam se... Dobře, když to nepůjde po dobrém, tady Juggernaut. Tě odpalím. To by se ještě musel s tím granátem strefit, kámo. Ještě někdo? Jsem pořád... napadnutelný, takže tu radši všechny zabiju. Že pak zase tu budou kecat své věci a volat posily. Tak. Ještě někdo? Jak moc jsem chtěl to predstiltově. Se to nepovedlo. O, máš počkat ústovku? Tak to beru. To bude sranda s ústovkou. No, já si ji skryju. A nějak se tam teda dostanu. Už to teda můžu tady snížit. Možná jsem měl tam nakonec, já nevím. Jo jo. Možná jsem tu fakt jel, no. Ne, nemohl jsem tam jet. Protože tam ani dojet nejde. Hej. To je vlastně fuk. Kdo po mně střílí? Mám ústovku, kamaráde. Co máš ty? Vypadá, že to, že účinnost je nižší, než se zdá. To by se hodila nějaká sniperka, ale už je docela blízko. Sakra, jak jsem... Chodí nový. Ještě jeden. Jsem zabil civilistu asi. No, konečně se to povedlo, no. Kdo by to řekl? Tohle vypnout. Mě to šlo hned od začátku, takhle od ruky. To mám pocit, že
Sakra. Mám pocit, že se jde nějakým jiným způsobem. Jo. Samozřejmě, autíčko je potřeba. Sorry, buddy. This is a hands-on operation. Your hands. Drag him down. Jo, ruční práce. Jo, autíčko si vemu. Well done. Let's see, where do they keep the mobos in there? It's cool, I got this. To mě ještě někdo sleduje. Tak. Tak dali jsme tam naši základní desku. All right, kid. Plant my magic non-clipper chip in that rocket and ding. Fries are done. The RC's not gonna be able to hold on to the board. Ah, damn, if only we had somebody there with working hands. Touché. Tak. To mi dalo teda zabrat tady. To udělat, to jsem mohl se prostřílet ze začátku. Yo, my dad took me to the Air and Space Museum when I was like 10 years old. That was nothing compared to this. Rockets and dinosaurs, man. I mean, you never outgrow them, right? Jsem mohl to udělat od začátku. No, to je jedno. Takže dáme tu základní desku nebo něco tady do rakety. All right, where's the funny bone at? Don't forget the water on the knee. Hey, Ray, you think I can officially put rocket scientist on my resume now? What do I look like, a career counselor? Done. Yeah, beautiful. Now get out of there. Tak, raketový inženýr Marcus Holloway právě vyměnil základní desky v raketě a utíká pryč. Nepozorovaně. Teda snad nepozorovaně, tady bych to mohl přeskočit jako správný gangsta. Viděli jste to? To byl trik. Už tu někdo není, já jsem všechny vystřílel, ale to jsem neměl v plánu ani. To šlo mi můj plán. Původní. Nevadí. Aspoň, že mám rychle auto. And that, kids, is how you bug a satellite. I've got a sack full of cookies waiting here for you. It'll be a while before the rocket's ready to launch. We'll call you when it's time. Until then, go buy yourself something pretty. But, or don't. I mean, I don't really care what you do. Yes, there are no cookies. Tak. Teď se vlastně stane to, že ta raketa musí vyletět a my to musíme sledovat. Nebo spíš budeme ji sledovat jak odléta, ale neodlétá i hned, odletí až za pár minut, takže až odletí, tak se mi ozvou kamarádi z Deciku, kamarádi z práce. No a než tak stane, tak můžeme rovnou do toho Deciku zajet, že jo? Aby jsme potom nebloudili, teda nedojížděli dlouho, tady Hakve, myslím, že tady to bude. V naší hlavní základně.
Oni mi tak zavolají za 5 minut, takže jako jo, než tam dojedu, ještě si koupím ten kulomet. Takže to nějak vyjde. Tak, Sutro Tower máme na severu. Asi jo. Jiný kopec tady neznám. Kde by byl Sutro Tower, ale ne, to nebude kopec se Sutro Towerem. To bude jinde, to bude na větším kopci. Tak, můžu hodit boost, protože mám rychlé auto. A takový zajímavý zvuk motoru, takový, jako by to nejelo ani na benzín. Jako elektromobil, on nemá ani vyfuky, takže to bude nějaký elektromobil. Elektromobílek bez výfuku. To je dobré, aspoň neznečišťuje to prostředí z životí. One of their goons is on a crime spree. Lenny's online claiming it's our guy. She can't throw dirt at us like that. You could try stopping the spree, earn us some brownie points. Nezájem, Joshi. Hot saucy. Jedu k vám, jako správný gangsta. Jedu zpět do svého hnízda. Bych mohl vyskočit z auta pro jednou, že? Bohužel by se mohlo stát, že už bych nevstal po pádu z také rychlosti. Tak já si koupím teda tu zbraň. Nebo vlastně ne. Followers of the hacker cell DedSec have been growing over the past few months. Rumors are spreading that certain Silicon Valley insiders are bracing for another attack from hackers. This anonymous hacker group has been escalating their targets to expose various corporations and institutions for alleged illegal practices. And this has drawn the attention of many citizens who are now supporting DedSec's efforts, if not necessarily their methods. Vlastně ne, já jsem teď nepočítal s tím, že budu mít ústovku. S tím jsem opravdu nepočítal, s ústovkou, protože když si to vemu, tak kulomet, tento kulomet je slabší s poškozením. Ale brokovnici si můžu dát. Teda já teď nevím, kolik zbraní můžu mít najednou. Počkám, můžu obarvit? Ne. Lucky. Ne, na vojenské nemůžu dát lak, ale já myslím, že můžu mít brokovnici, ne? Zároveň s kulometem. Kolik mám? 19 000. Můžu maximálně tuhle peklnou kulku. DDoS. Na vojenské jsou levnější. Jo, a 12 tu chci. 24 000. 22, tak ještě budu muset našetřit nějakých 5 000. Na A12. No, já nevím právě, jestli mi zavolají, když jsem tady, protože tady mi třeba zavolá, já nevím, wrench, ale nebude držet v ruce mobil, že? Takže asi nemůžu být tady, aby mi zavolali. Musím být nejspíš venku. A tak aspoň jsem se juknul na ty zbraně a jak na tom jsem. Ústovku si nechám, to je jasná volba. Ústovka v jednice byla nejsilnější zbraň. Plus AA-12 taky s kombinací. Tady to nebude o nic jiné. Já musím počkat na hovor. Ne, tuhle hudbu nemám rád. Skoro každý part poruší autorské práva, takže kvůli tomuhle blbému rádiu, že? No blbému, dobrému rádiu. Ale blbé pro YouTube, protože porušuje autorské práva. Ej, jo, low. Už se mi trochu to auto špiní, jak vidím. No tak, už mi zavolejte. Nejradši bych to stříhnul. Počkej, tam je Sutro Tower, tak blízko. My jsme u Sutro Tower přímo. Jsem se čte vyš. Co mi nějak nezdá. Kolik točím se aspoň. Dobrou půl hodinu.
dobrou půl hodinu a kdybych se tam nezdržel s vystřílením všech těch zaměstnanců ochránky, tak bych už byl úplně jinde. A to teď ani nemůžu stopnout, protože kdybych to stopnul, tak bych, až mi budou volat, tak bych nestihl natočit ten rozhovor, že? A jelikož to točím celé, tak by to tam chybělo potom, takže... Takže si tady pojezdím a už mi volají. Marcus, rocket's being prepped to take off. Yeah! Get your ass back here! Launch party! No, paráda. Launch party, to jsem potřeboval zrovna. Zrovna na to jsem čekal 5 minut, než tady budu moct jít dovnitř. A tak propusťte mě. Potrvá. Dostal jsem se do nové divize, už jsem nejlepší ze hry. Launch waits. Oh, bitch, please. I'm clearly Sisko. Jake Sisko? Captain Sisko. We are minutes away from having Bloom at our mercy. Well, we're gonna cook the shit out of their goose. T-minus 20, 19, 18, 17, 95, QWERTY, Googleplex. You know, just imagining that big data load is enough to get me to half-mast and touching cloth at the same freaking time. Three, two, one, lift off! Woo! Nice. Holy. Look at that. Hell of a view up here. Time to blow the living shit out of Bloom. Bloom's network covers even more globe than we thought. Even a web this complex has to have a way in. Somewhere. I'm picking up some points of entry. A few of these data hubs have their share of vulnerabilities. Love it. Let's go. Tak, vidíme planetu, tak hackneme planetu. No, ale musíme teda hacknout hlavní centrálu Bloom v Delaware, v New Jersey, mám pocit. Ale musíme se tam dostat pomocí jiných uzlů, protože je to tam zamčené, jak vidíme. Tak, teď myslím... Jo, tady. Serverová farma v Dubaji. Prvně půjdeme do Dubaje. Look at all this tech! Wrench, am I drooling? I'm sorry, I can't hear you over the sound of me drooling. You know your way around these servers, Josho? I think I can speak to them. Tak, snad budete rozumět, teda to je hatmatilce. Co tady mám udělat? Musím najít klíč. Tak to je jasné. Máš klíč? Nemáš klíč? Ty? Máš klíč? Máš klíč? Narušte. Možná, že budou blíž, nebo já nevím. Aha, jo, tady. Děkuji za klíč. Tak, a hackneme další. Další. Ještě jeden potom, myslím. Tady. Tak ještě jeden, že by? Jdu na já tam ještě.
وبالإضافة إلى إجدار النارية الوطنية الدقيقة تم إعادة إجراءات الأمن القياسي. Dělali, jako by se nic nestalo. Ti Arabové v Dubaji. Tak, a je to modré. Josh, you are definitely the man. Thank you, Ray. Jo, jo, Ray políbil Joshe. Ze srandy samozřejmě. Do Soulu teď půjdeme, to je někde... To je v Jižní Koreji. Takže tam zase budou Korejci. 200. The Bloom offices are in Yongsan. Let's make some music. Problem. SML gateway with adaptive security. No way through it. I could spend months and still get nowhere with this. No. There is always a way. Hey, what happens to data centers during a power outage? Their UPS kicks in. What else? What if that goes too? The firewall would drop. We'd be one step closer to Delaware. Wrench, that's brilliant! You should do that! Funny you should say that, Satara. What? What? Tak si tady s nima trochu pohrajeme. Tak, musíme tady přetížit počítače. Tak, červené. Prostě to je taková... takový puzzle. Musí to být buď všechno červené nebo modré. Myslím, že červené. Tak, dáme ještě tady třeba. Modré, modré... A už, to, už zbývá jeden? Ne. Zbývá jenom jeden. A devšát. Takhle ten ne. Ten taky ne. A je to. Tak jsme trochu poškodili jeho korejský server, serverovou farmu. Shut down the power. Any other requests? Why use a hammer when you have a wrench? That's what I'm about. Yeah, I pulled a stunt like that once, wrench. Riots ensued. People died. Not that kind of thing doesn't bother you. No, nikdo nezemřel, nikdo. Nikoho jsem neviděl umírat. Tak ještě musíme teda jeden uzel tady. Poškodit nebo přivlastnit. Jo. Bloom v Dublinu, takže v Irsku. Welcome to Dublin, Ireland, boys. I thought this was Dublin, Ohio. Let's look around, make ourselves at home. Jako doma. Tak tady máme něco. Jaký počítač jeden. Poplach. What the hell? Jesus Christ. Look, I gotta look after this. I'll circle back shortly. Don't touch anything. Jo, hlavně se ničeho nedotýkej, hlavně mobil nezapínej. Ten můžu já využít. How you love? Okay. Tak, mobilek, klíček. Tak, invite, ano, to je heslo a jméno, ok, takže jdeme do toho. There you go. To bylo trochu kratší, no. Tak a můžeme konečně hacknout Delaware. Hey, we're clear to Delaware. What? He's right. Look, we've got access to Delaware. Time to get what we came for. Pretty goddamn spectacular. Let's get him. Tak jdeme do Delawareu.
tam hacknout středisko přímo datově. All of Bloom's metadata is about to be ours. This is the big one. You got this. Big One, to mi připomíná poslední heistovou misi z GTAčka, se tak jmenovala. The Big One. Ale tam byly dva způsoby, jak ji plnit. Tady je jenom jeden. Jo. Tak co teď? Jo. X-ko. A máme kvadrokoptéru, kterou moc nepoužívám. Ale to je fuk, protože já musím letět někde. Tyjo, to je server. Oh, shit! Look at the size of that. Guys, we still got this, right? Takhle si nějak představuju Google. Jo? Nebo YouTube. YouTube spíš. Všechny ty videa uložené tady. V miliardách harddisků. Jelikož když si vezmete, kolik videí je na YouTube, tak to musí být fakt obrovské. Něco jak tady, jo? Prostě 3 triliardy terabajtů, jo? Já nevím, prostě to musí být... Triliarda je hodně. Miliardy terabajtů videí. Takhle si to představuju, ale bohužel to tak asi, no možná jo, to je podle pravdy, že? Nebo si myslím, že může něco takového existovat, takové datové centrum na data z YouTube třeba. Tak, jdeme teda tady na ovládací panel, nebo router. Oh man, no. Man, they really have this locked down. To bude dlouhá práce tady. Tady propojit uzly. I když jako jo, to je docela jednoduché, jenom mačkat po jednom, že? Tady taky po jednom bez tak. No. Takové jednodušší, ale je toho tu dost. Tak tady to bude už podle mě složitější, jelikož tady je víc těch datových uzlů najednou. Hey Marcus, how's it going? You know, it's a little stressful doing this with all of you watching. Marcus! Marcus! Seriously? You're gonna do this now? Marcus! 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 Shouldn't you guys go fuck yourselves or something? Jo, všichni se z něj dělají prču. Marcus, Marcus, ty na to máš. My to dělat nemusíme, protože... Protože proto. Tak. Já jsem to vychytal. Počkej, to musí jít tady, tak. To je jediná cesta. Ne, vlastně není tady. Takhle, že by? Tak, ano, správně. Takhle. Ano. Vidíte, já to na to mám v range, by to nezvlád. To já musím tady místo něho... Místo Joshe, vlastně Josh je takový počítačový expert. A já tu musím dělat špinavou práci. Jakoby se nechumelilo. Ještě tady spodek. Tak. A jo. Ne, ne, to musí být. Tady od někud musí jít ten signál. Ale... Zároveň to musí jít tady dolů, takže tohle budu muset přepnout. Tak, správně. A tady už to bude pohodička. Tak, tady to je ještě větší pohodička. Tady jsem ani nemusel přetáčet. Tady taky skoro ne. Tady vůbec ne. No a tady jednoduché. No a teď to všechno pospojovat. Tak. Hotovo. Hotovo, hotovo. A jdeme na ten masterpiece tady, nakonec. Tak, a je to. Teď se tam portnu. A jdu to odemknout. A stáhnout samozřejmě. Gonna leave these guys a little memento of my visit. Marcus, what are you up to? Nuh-uh, it's a surprise. What? What? Hey, not yet. Did it work? Wait for it. Haha, you see what I did there? Oh, mad skulls, bro. Smilík. To jsem to tu potřebovali. Mít veselé, aspoň trochu veselější.
Okay, all right, okay. Guys, look. Oh. It'll take forever to go through all this. Focus on why the satellites are in play. Ray. Yeah, already got eyes on it. Holy loving fuck. It's a backbone. Satellite backbone? What about the latency? There's no way they can match the speed of fiber optics. If I'm reading this right, they are. Bloom did it. They're bypassing the undersea cables with satellites. That's a quantum leap in tech. I mean, if this works, it'll take hackers years to catch up, or... Yeah, not for us. We're already in. Hey, who's on Bloom's client list? We got Noodle. We got Invite. We got Titus. We got Galilee. We got the government. The New York Stock Exchange. Wait, so all these companies just agreed to up and funnel all their data through Bloom? Does anyone else find that suspicious? And all that data at Bloom's fingertips? That's like the world's most powerful monopoly. Can we nuke the backbone? No. Even if we could, we still need answers. Hey, everybody listen up. Our work is far from over, but with this score, at least we're on the playing field. So pick a target. Invite, Titus, whatever, and start digging. Look for shit they're not supposed to be doing, right? Dushan wants to paint us as an enemy? Let's show him what going to war with us really means. Yeah. Hey, what's up? You know what's up. I saw those wheels spinning. Look, I don't want you using Marcus as your personal weapon against Bloom. Where the fuck is this coming from? I know about Raymond Kenny and his great collateral damage. We're using each other here. That was always the deal, Sitara. Marcus is a big boy. He knows how to look after himself. Mm-hmm. Sure. Weird. In a free and just society, every person is treated with dignity. In a free and just society, leaders are accountable to those they govern. And in a free and just society, individuals can rise as far as their talents and hard work will take them. Do you believe your society is just? Just. Do you believe you are free? Free. Perhaps you trust in the power of democracy. That your vote counts. Companies now buy politicians and manipulate elections. Do you believe in the power of the free market? The stock exchange is a puppet show for the rich. Your wealth is controlled by people you've never met. Do you believe the government protects you? National Defense now aims to protect the government from you. Don't take our word for it. Join us as we launch our biggest operation yet and see for yourselves. The foundations of U.S. policy have failed us all. Democracy, the free market, national security. DedSec will give you the truth. Do what you will. Good. To bychom měli hacknutý svět. Ještě ale tady, myslím, 3 nové mise budou, tak počkáme na rozhovory. Tričko uplácená loutka. Ještě počkám, zatím můžu vlastně mluvit. Takže zjistili jsme vlastně po tom hacknutí toho datacentra. No. There is lots of excitement leading up to the election later this month. Despite some intriguing new challengers, currently Congressman Mark Thruss is poised for a landslide victory. Online polls reveal that he's expected to retain his seat by a wide margin. No, zjistili jste, no, ježiš. Marcus, Josh is swimming through the deep end of the Galilei data, and he's got something he wants to show you. Cool. What's the scale of the thing? Come back home when you can. This might be big. Ze Šanghaje. No, zjistili jsme, že Bloom využívá kde kdo. Třeba síť Invite, nebo určitě Noodle. Jak by ne, Galilei taky. Všichni využívají Bloom, no a my to musíme zarazit. No a to teda uděláme, protože budeme mít jakoby 3 hlavní mise.
ve kterých to teda budeme muset postupně nějak utnout. Všechno naraz. Nebo postupně. Hlavní operace ze Šanghaje. Vždy zapnuto. No, nějak se mi to tady nelíbí, že by to měly být další mise, ale tak to je jedno, bude na začátku příštího. This is scary as fuck. Imagine what happens if Bloom takes CTOS global. Countries without any regulations, countries where the government will actively use it against their people. It would be catastrophic. A nightmare scenario, and it's probably already in progress. So how do we even begin to stop it? We keep hitting their corporate allies, expose the risks, the abuse. We're not fighting against Bloom itself. That's a losing battle. We've got to wreck its image and destroy its brand. Okay, okay, a ještě jedna mise. Ještě Robot Wars. Válka robotů, takže ještě počkám na válku robotů. Vlastně ta mise ze Šanghaje, tam budeme z nějaké lodě muset ukrást. Vypadalo to jako trezor, ale to bude nějaký server nebo co. Moc ovčanům, to budeme muset sesadit nějakého starostu nebo minimálně kongresmena Marka Trase. A pak ještě jedna mise, válka robotů, a tam se budeme muset dostat, kde se to budeme muset dostat, do nějaké základny a tam ukrást robotického pavouka a s ním páchat peklo. Stejně jako v jednice v těch vedlejších misích. A já už to asi utnu, uvidíme v příštím partu, možná mi zavolá Raymond Kenny. No a v příštím partu bychom se teda podívali, mám pocit, že jak to jde chronologicky, tak budeme muset jít moc ovčanům, myslím, pak půjdeme Robot Wars a nakonec ze Šanghaje. Tak to půjdeme po sobě. No a pak bude poslední mise, takže zbývají 4 party do konce, takže to už moc nezbývá. A teda 4 party, no, to bych mohl stihnout do měsíce určitě, pokud bude 1-2 videa, tak možná i do 2 týdnů uvidíme. Takže to by bylo pro tento part vše a v příštím partu čau.